Zdravím, já jsem Gamerka a dneska si ukážeme top 5 lidí s největším IQ. Musím se omluvit o 3 lidech s největším IQ, jsem vám toho moc nenašla. Ale na to, že je to můj první top 5, by se vám to mohlo líbit. 5. místo Bobby Fischer. Narodil se 9. března 1943 v Chicagu, USA. Umřel 17. ledna 2008 v 64 letech kvůli selhání ledvin. Byl to šachista a spisovatel. A ocenění snad dostal jen díky tomu, že byl šachista. Jeho bývalá manželka byla Miyoko Watai. V roku 1970, 1971 a 1972 měl ocenění ČES Oscar. Už v 15 letech postoupil do turnaje kandidátů a stal se velmistrem. Měl 187 IQ. 4. místo Garry Kasparov. Narodil se 13. dubna 1963 v Baku, Azerbajdžán. Wow, 13. dubna jsem se narodila taky. Žije v New Yorku a je to šachista, politik, spisovatel a novinář. Jeho národnost je arménsko-židovská. Jeho rodné jméno je Garry Kimovich Weinstein. V popisku to bude rusky. Jeho významná díla jsou Moji velcí předchůdci a moderní šach. V roce 1982, 1983 a 1985 měl ocenění ČES Oscar. Mistrem světa v šachu byl v roce 1985 do roku 1993. Jeho IQ je 190. 3. místo Filip Emeagwali. To už je jeden z 3 lidí, které se vám moc o nich nenašla. Narodil se 23. srpna 1954 v Akure v Nigérii. Je mu nyní 62 let. Jeho bývalá manželka je Dale Brown Emeagwali. Sňatek byl v roce 1981. Jeho dítě se jmenuje Ijeoma Emeagwali. Jeho vzdělání jsou Univerzita George Washingtona, Michiganská univerzita a Oregon State University. Jeho IQ je 190, stejný jako Garry Kasparov. Je to inženýr. 2. místo Christopher Langan. Narodil se v roce 1952 v San Francisku nebo v Kalifornii, USA. Jeho manželka, možná bývalá manželka, se jmenuje Gina Losaso. Jeho vzdělání je Reed College a Montana State University, Bozeman. Jeho IQ je 195 až 200 a tím se stal mužem s největším IQ v Americe. 1. místo Kim Ung-jong. Narodil se 8. března 1962 v Hongdae-dong, Gangneung v Jižní Koreji. Je mu 54 let. Jeho rodič je asi jenom Kim Soo-san. Je to inženýr a jeho vzdělání je Koloradská státní univerzita. Do vysoké školy postoupil už v 4 letech. Jeho IQ je 210. Tím se stal mužem s největším IQ na světě. Snad se vám moje video líbilo. Pokud chcete další top 5, napište mi do komentářů, nebo mi to prostě řeknete lajkem, sdílením a komentem. Zatím ahoj!